Kapitola 0 až 15 B, strana 1. Podíváme se do prvního cvičení. Prohlížej a napiš od 0 do 15 podle pravítka. Takže je nutné, abyste si připravili pravítko a podíváme se na pergamen, jak nám Matýsek ukazuje, jak se podle pravítka rýsuje. Pravítko přiložíme a podle něho děláme, rýsujeme rovné čáry. Tak já si tady přepnu na rovné čáry a jdeme spojovat od 0 do 15. 0 s jedničkou, jednička s dvojkou, dvojka se trojkou, trojka se čtyřkou, čtyřka s pětkou, pětka se šestkou, šestka se sedmičkou, sedmička s osmičkou, dál s devítkou, s desítkou, deset s jedenáctkou, jedenáctka s dvanáctkou, tady je to dlouhatánsky, dvanáctka s třináctkou, třináctka se čtrnáctkou, čtrnáctka s patnáctkou a obtáhli jsme celičkou pomlásku. Podíváme se do dalšího cvičení. Tady už není žádný obrázek. Já už to dokážu přečíst všechno. Vymaluj polovinu. Polovina. Takže Matýsek mi na malém pergamenu ukazuje polovinu. Tak já si vemu červenou a vymaluji polovinu. Mohl jsem vymalovat i tu druhou. To je jedno. Tady je obdélník, takže tady vymaluji také polovinu. Změním si třeba barvu. Tady je kruh a vymaluji polovinu. A tady je také kruh, jsou tady hodiny, takže tady mám také polovinu, takže jsem vymaloval jsem polovinu, čili půl. A to se mi bude hodit v dalším cvičení. Přečteme. Prohlížej a čti, kolik je hodin. Tak, prohlédnu si hodiny. Velká ručička už není na 12, ale je na 6. Takže uběhla půl a tady je to také napsáno. Je půl jedné. I ta malá ručička je na polovině cesty k jedničce. Půl jedné. Je půl druhé. Velká ručička je na půl cesty kolem dokola, takže je na 6. Půl druhé, takže malá ručička ukazuje na půl cesty ke dvojce. Je půl třetí, velká ručička na 6, malá ručička na polovině cesty ke trojce. Je půl třetí, je půl čtvrté. Velká na půl, na 6, malá ručička na polovině cesty ke 4. Takhle si můžete projít všechny další ciferníky a zjistit, kolik je půl páté, půl šesté a tak dále až půl dvanácté. Takže jsme prošli celou stranu 1.